Nazdar filáci a filačky, vítám vás zpátky u Metra Last Light a naposled jsme skončili v této nechutné bažině, která trošku vypadá jako Žižkov. Mluvám se všem, co bydlí na Žižkově, ale sorry, je to tam docela nechutný. Každopádně, vylutíme se ještě tohle, což jsme myslím předtím neudělali, nebo udělali, ono se ho nesejvlo. A můžeme se vydat na naše dobrodružství a doufám, že tady bude méně garnátů, méně kreveťáků a víc Chris, protože upřímně s Chrisama se mi fajtí líp. Což jsme jednu teda zahlídli na střeše tohle domu na konci minulý epizody, takže hej, o Chrisy si myslím, že se nemusíme bát. Tak, máme myslím, že zbraň relativně přebitou, nevím kolik mi tam nábojů ještě zbývá, počkejme do toho jde vidět, aha, tak asi mi tam ještě něco zbývá, tak. Čas mám ještě nějaký na masce, no a co je naším úkolem? Pro ty z vás, kteří na to zapomněli, tak naším úkolem v tuhle chvíli je dostat se... Oh, co to kurva? Co to bylo do prdele? Co mě to smashlo tady? Co mě tady jeblo? A Artem přestane tady dýchat jak debil, ty vole, no spíš jak... No ne cholerik, spíš jak astmatik, tak tady přestane dýchat jak astmatik a my se vydáme na obhlídku tohle domu. A tady mě nějaký šrek z bažiny slépnul po prdeli tak moc, že jsem ty vole z toho dostal damage. Tak tady si nic nemůžeme vylutit. Mimochodem právě jsem dotočil epizodku Dark Souls, ve který jsem se brutálně nasral, takže doufám v to, že Metro bude ke mně přívětivější. Tak tady nic nemáme, o tady máme loot rozhodně, no takže to tady něco máme. Lepší maska, proč kurva? Co je? Něco jeblo? Proč jsem dostal damage? Vči co? Co to kurva? Já nevím. Teď co mi tady furt ubírá? Proč zase blikám? Tam je hodně radiace? Jo asi jo no. Ona radiace asi dává damage, co? Jakože v metru. Reálně vás zabije rovnou, že jo? Ale... O kurva. No tak teď se pokusím tohle sto netriggernout. Tohle sto... O kunda. Tohle rozmontujem. Mám pocit, že jsme slyšeli Anu. Pokud to chápu dobře. Tak tady je záznamník nějaký. Čekáte na mě v kostele? Dobře, to rád slyším. Základna v kostele? Dobře. Tak já doufám, že krysáci neumí líst do vyšších pater. Tady se bereme denní, který někoho stáhli a sežrali. No a já bych se asi tam přesunul, protože to vypadá, že tady to začíná být trošku překrysatělý na moje poměry. Líb bych to asi neřekl. Tak tady je myslím, že nástražný drát, který mi odstřihneme. Tak tady nic, tady má nějaký loot, granáty konkrétně. Oh, Night Vision, no pecka, nádhera. Ty vole přímo z dovozu, vypadají kvalitně. Čím se to dává enkem? Enkem, rozhodně, super, krása, nádhera, teď už to nepotřebuji na zbraní. Tak, co my uděláme je to, že si dobijeme dynamko, aby jsme byli ready na naší výpravu a mám pocit, že dole je kurva hodně krysáků, takže bacha na to a hlavně si chceme přečíst deník. Takže menší timeout, jo, krysáci, relax, teďko čteme deníček. Tak, soumrak, jo, to jsme či co? Jo, při postupu bažinou jsem nadělal docela dost hluku, jestli jsou v kostele nějací lidé, co nevědět, se s ním setkám, počkej. Tady je něco. Já nevím, jestli tohle je vždycky... Ne, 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 tohle myslím je vždycky to... Tohle myslím vždycky to, co... Je na začátku té epizody při loadingu, aspoň myslím. Tak, dobrý, poznámka jedna a jediná. Pokud bude i tenhle podzemní ostrůvek zatažen do té blížící se vše požírající války, vezme tohle všechno za své. Jízdy na gondolách, zaplavených tunelech, plavci a rybáři, úchvatné a zároveň zbytečné umělecké galerie, všechna ta děcka, co vyrostla v temnotě a přitom sama září vnitřní naději. Nic z toho nezůstane, zbude tu jen na popel sežehnutá mrtvá stanice. A co nevidět, dopadne stejně i celé metro. No, pokud tomu nezabráníme, že ano, Artiome? A my jsme hrdina metra, takže bychom to měli zvládnout. Tak, teď se pokusíme to tady nějak projít, nějak rozumně, tak aby jsme se neutopili, ale neštěstí nám tady. Krysáci a tady je nějaká velká žárovka, tak chtěl jsem říct, že nám tady na cestu svítí světlo, ale reálně to nějak extra nepomáhá. Artiom se tady zase klasicky dusí, dobrý, tak já ti vyměním ten filtr, vole. Stačí říct, jo Artiome, stačí říct, hej, nemůžu dýchat, píčo, vyměň mi ten filtr, já bych řekl, jo, v pořádku, brácho, hned ti plesknu novej. Proč tak funíš, kur... A oh, ne, ježiš, tenhle kokot! What the fuck? Co máš za problém?
Hej, ty vole, to je přesně takovej ten týpek, to je přesně takový ten týpek na party, nebo spíš, ne na party úplně, ale spíš na koncertě. No, v klubu, na koncertě, všude možně, to je takový ten týpek, se kterým nemáte absolutně žádný problém, ale on prostě se nutně ten den potřebuje rvát, aby si dokázal, že má velký penis, nebo já nevím, tak ty chcípni, vole, než tady vymyslíš nějaký hovna, dobrý. Tak, ale on se prostě potřebuje ten den prát, protože má nějaký problém, protože prostě má pocit, že má malýho pipíka, nebo já nevím. Dobrý, já se teďko pokusím zdrhnout tomuhle tomu obřímu kreveťákovi. A mezi tím se vám pokusím doříct. Kreveťáku, relax, ok? Dobrý, myslím si, že sem nevleze. Tak, no a přesně taky ten týpek, který prostě má s váma problém, i když vy s ním žádný problém nemáte. A prostě musí neustále vyhledávat někoho, s kým by si mohl dát fight. Jo, a vy prostě si jen tak jdete a on do vás ničeho nic vrazí a vy samozřejmě jako řeknete takový to typický hele vole, co děláš, víš co, a ani ti to nedojde prostě, jo, a najednou jste v píči, protože on se s vámi chce prát, jste v hajzlu, no. A díky bohu, od toho jsou tam vyhazovači, takže hej, v hajzlu nejspíš nic nebude, pochybuji, že někdo vysral náboje, že jo, no i když, možná proč by tu bude tolik hajzlu, že, kdyby tu nic nebylo, ale, ne, nic tu není, dobrý. Ale my se vydáváme na další oblídku, tyhle, co bylo tohle? Kadeřnictví? Jo, to vypadá si rozhodně jako kadeřnictví. Tak tady... Co to kurva? Za prvý jste běželi dva v sobě, za druhý co? A za třetí WTF? To je on. Oh! Hello baby! Vidíš mě, ano? Tak to je super. A já teď jenom doufám, že se nic neposere a já se k vám dostanu. Arťome, běž! Ať tě nesejme obří krveťák! Já to tak moc kurva tušil! Co mám dělat do píči? Tohle je skurvený boss fight, jo? No tak to je fakt luxusní! To je fakt kurva luxusní, no tak to je fakt kurva, absolutně, abso kurva lutně dokonal já! Píči Arťome, zdrhej! Ilnise, proč, já jsem právě dofightil boss fight Daraxos, proč, kurva, fightím s tímhle kokotem, schoř, ty kundo, oh, chcípni, chceš si trochu, je ti zima, co, chceš zahřát, ty čupko, chceš zahřát, vole, no, oh, kurva, ty zmrde, nemůžeš jen tak narašovat do prdele, to není fér. Přebij to. Jak leze z vody, kurva? Kde leze z vody, když on se odejde po mně? Ty kreténi, nemůžete mít kurva trochu pomoct? Ty kolik máš životů do prdele? Kolik máš životů ty sračko, fakt do píči. Opravdu, kurva. Já nevím, jako jestli mu reálně dávám damage, nebo prostě jsem jenom furt běhat dokola, tak ho dovolí neumrda. Já nevím, já fakt nevím a nechápu, čím si mě tenhle kreveťák tak moc oblíbil, že mě neustále, kurva, neustále, bez kurva přestávky musí pronásledovat. To je fakt píčus, ty vole, víš co, žer granáty, garnáte. Hádám, že jsem ho netrefil, dobrý, hodím ten granát teďko sem a zdrám do píči. Trefil jsem ho teď? Ne, ani hovno. Kámo, ty skurvy syne, můžeš stát na místě chvíli, prosím, stůj na místě. Chcíplz konečně. No to je super, že je ochromená, ale já to nepřelezu. Nebo jo? Ani hovno. Super, fakt, já nevím jakože, kde přesně jsem měl sehnat dost nábojů na tuhle misi, kde přesně, fakt. Kde kurva přesně jsem měl vzít tolik zastraných nábojů. Ty vole, hoši, jako, já jsem tady fakt v hovnech. Prosím, můžu se už odsud dostat, fajn to sere, jak funguje ta C4 mimochodem? OK, takhle, a jak se to odpálí? Oh, ono to má trigger, počkej, a to jsme mohli využít. Dobrý, to jsme mohli využít. Jo, dodělejte to, zmrdo, dodělejte ho! Já tady všude naplentím tyhle hovna a on by měl chcípnout. Tak, jedna bomba. Počkej, navedem ho do další. Pojď sem. Tak, a ještě tady třetí, pojď. Pojď ty kundo, pojď sem. Pojď, mám tady mňamku. No pojď. Bum. Dobrý, a počkej, mám ještě poslední, ne, nemám. A tady ještě jedna. Jo, jen pojď, kreveťáčku, no pojď. Pojď, mám tady mňamku. Dobrý. Tak, a teď už nemám žádný výbušniny a musím se spolehnout na svoji P90, no upřímně nevím, jestli je to P90, a vypadá to hodně podobně minimálně jako P90, takže bych čekal, že...
Ono to kurva zdechlo! No konečně! No konečně do prdele! Konečně si umřel, ty skurvený obrovský zmrde! Jesus fucking Christ! Dobrý Yoshi, jak se teď mám dostat k vám? Jak se k vám mám dostat? Jo, tady ještě se něco, do čeho přesně střílíš? Můžeš mi říct, on se to buglo, nebo? Dobrý, Artě, vymění si filtr. Kam vy jste se zabagovali? Děláte si prdele, ten boss fight nehodlám dělat znova. Kde tady kurva něco je? Tady? Ty co je kurva? Ty co to je do píči? Tak ale do háje. A stříká se z ní, stříká z ní krev? Ty co to je do... Kámo! Hej, tak co je kurva? Už cípnou garnáte? Umři kurva. Proč tady všechno má takovou výdrž? Jakoby tyhle potvory rozhodně nedělali v Číně, ty vole. Hej, on to furt žije? No, do píči toto trvalo. Toto trvalo, oši kurva. Toto kurva trvalo. Díky. Doufám, že mě teď se nepokusí pozvat na rande další kreveťák, ty vole, to už by nebylo vtipný. No a nazdar, vole, no. Sranda, co jo, sranda. Jo, moc rád bych šel dovnitř, co je tady? Ani hovno. Dobrý, jdeme dovnitř. Tak jo. Jo, neboj. Já tě uviděl ještě von odtuda. Чуть не пристрелила. Ха, ты не отзывался на запросы по радио, но потом как-то поняла, это ты. Надеюсь, простишь за ботсад. Але кроме того, же кули тому, что стало в заграде, мне заяли нацисты. Почему-то я был рад видеть эту злюку Аню. Может, дело в том, что она наконец перестала язвить? Похоже, ей просто стыдно, что она бросила напарника на поле боя. Ačkoliv mít jí za parťačku je spíš za trest. Konečně si ze mě přestala utahovat. No to si kurva myslím, že by si z nás měla přestat utahovat. Do prdele! My jsme prošli celým metrem, nechali se zajmout Rusák. Nejdřív jsme se nechali zajmout Nácka, z toho jsme se dostali. Potom nás zradil Rusák, který nás potom i zajmul, z toho jsme se taky dostali. Potom na nás naběhla obrovská armáda krevet, z toho jsme se taky dostali. A potom jsme toho týpka málem dostali. A potom nám to posral nějaký random týpek, ale potom jsme prošli celou zasranou bažinou, vystříleli asi tak 40 kreveťáků a nakonec zabili i toho největšího kreveťáka, který jste kdy by mohli vidět v celém širém světě metra. Kurva, jestli bude mít ještě jedno slovo na mě, ještě jedno, tak už s ní končím. Fakt, kurva. Извини, что я раньше с тобой как с мальчишкой. Как увидела в деле, поняла, ну, Хантер не случайно тебя выбрал. Просто он сразу понял, а я не сразу. И из-за меня ты чуть не погиб, понимаешь? Хантер для меня был... Ай, ладно, что я тут? Ты собирайся, скоро наши прибудут и двинем на Октябрьскую. Co přesně chceme dělat na Октябрьский? Nebo na Октябрьский, nebo co to je? Oh, počkej, v tomhle kostele jsme už jednou byli, nebo ne? K tomuhle kostelu jsme přece... No, víte, jak jsme přijížděli tam tím vozejkem k tomu kostelu jednou? Tak mám pocit, že... Oh, náboje. Tak mám pocit, že to vypadá tady dost podobně. Jak jsme potom s Chánem vlastně šli na odpálení těch... Ne, to byl Chán. No, nevím, prostě jeli se potom tím metrem a... Vypadá to tady trochu podobně a možná je to jenom tím, že je to kostel prostě. Já, náboje, díky, hoši. Tak. Super, kolik má nábojů. Aha, přesně 12 do revolveru, 48 do pušky, jo. Přijímám ještě na 10 zásobníků, ne, takže v tom je 10 nábojů asi, co? Jo, řekl bych, že jo. Dobrý, máme nějaký nožíky. Hoši, prosím, můžu se tu někde napakovat, jakože... Jo, doufám, že tu máte nějaké zásoby. Obchodník se zbraněma. Pomagíte staríku vyžít v naše nelehké vremě. Prikupíte pár. Hale, tak my tady něco prodáme.
prodáme tady konkrétně všechny brokový náboje, prodáme tady všechny koule, prodáme náboje do pušky, koupíme si něco do revolveru, třeba takhle, koupíme něco do pušky, třeba takhle. A teďko si koupíme takhle dva, ale ono je nejspíš najdem, takže se je nechci kupovat nějak jako ve velkém množství. Tak a s tebou si pokecáme a u tebe bych si mile rád nejspíš, počkej, upravil tohle. Všichni se na to můžeme plesknout, optika, dvakrát přibližení reflexní mířidla infračervení, tak to nic. Co můžeme mít tady, máme tam prodlouženou hlaveň, takže se s tím dá střívat na větší dálku, jasně. Ale je těžší a neohrabanější, o to jsem si všiml. A pak ještě pažba před pažbí, což tam máme, laser zaměřovač, až tam nemáme, a rozšíření zásobní. To možná udělám časem, ale teď to dělat nebudu. A co si můžeme plesknout na tuhle krásku, kterou jsem našel? Optiku, jasně, to tam myslím teď není vůbec nic, že jo? Ne, není, ale ono se s tím míří relativně v pohodě, co tady může mít? Tlumič a laserový zaměřovač za 15. Ten laserový zaměřovač by se možná hodil a možná by se hodil jenom ten základní scope, jo, jebnem ho tam, vylepším si tuhle tu holku, aspoň máme 156 nábojů do píči, aspoň za něco utratně, kurva, jinak ta hra si o nás bude říkat, že jsme skurvení škrti, laserový zaměřovač tam nedáme, a já kurva věděl, protože když se podíváte, tak ten Kalach 2012, na počátku třetí světové války se jednalo o nejlepší vojenskou útočnou pušku, aha, ok, vzhledem ke svým vynikajícím vlastnostem v metru velmi žádná, dobře, tak Kalach 2012 to je, ale já jsem věděl, že to bude drázvem, proto jsem si ji vzal do píči, já to věděl, co to, kurva, očky, 115. OK, cool shit, ale já si jsem spokojen s mým Kalachem 2012, jo. Našel jsem ho, trošku jsem ho vypimpil a víte co, kurva, tak tam pleskneme ten rozšířený zásobník, vole, máme nábojů plnou prdel, no aspoň těch vojenských nábojů máme plnou prdel, tak tam jebneme prostě tohle, vole, máme rozšířený zásobník a nazdar. A jestli, kurva, se teď stane taková ta klasická situace, jako ve všech hrách, ve kterých s nějakým způsobem sbíráte loot, že se stane taková ta typická situace, že mě někdo připraví o všechny moje zbraně, tak se fakt nasedu, protože do tohohle z toho loadoutu jsem už investoval takový prachy. Jo, do katakomb jdeme, OK. Vypadáš podezřele podobně jako Pavel, kamaráde, jo? Moc na mě nekoukej. Potom kudata zginuli. Možet v Balšoj metro perebrались, a možet... No, vsakého boltají. Eto ty pro Balšoju mamku? Eto ještě kdo? Ух ты! Наши-то как быстро домчали! А ну-ка проверь, на всякий случай. Пароль. Застава. Старый пароль. Чё? Голос знакомый, чёрт, не могу вспомнить. Стоп. Да это Лесницкий. Сюрприз. Нет, Анечка, я вас не предавал. Просто вам я никогда не служил. Нет! Эту с собой. Все, живо, уходим. Ну так, то є курва доконалі. Takže я... Jseš mrtvej, viď? Při tebe se hejbe pusa. Ne, nehejbe. No, tak to je kurva dokonalý, takže já nejdřív se sem dostanu přes tolik sraček, tolik kurva zasraných sraček. Mimochodem, jak to, že doktor je voják ve skutečnosti? Já myslel, že ten Lesnický byl nějaký skurvený doktůrek, a ne, že to byl voják, vypadá jak stalker, by the way. Každopádně, já se kurva dostanu sem po takový době, shledáme se s Anou. Jo, říkám si, ty vole, teď už mě respektuje, že by jsem z toho mohl mít nějaký mrt. A ono hovno, ukradne mi jí zrádce. Perfektní, fakt. Já si říkal, ty vole, že jsme to měli moc snadný, tak tady zasnem. A odnesli jí do katakomb, takže do těch katakomb se konec konců podíváme. Nádhera. Doufám, že tady už nejsou, protože jestli jo, tak by to vůbec nebylo v jejich zájmu. Protože kdyby jsem je tady našel, tak jim rozstřílím druhou díru do prdele. Thank you.
Hoši, nechci být, mimochodem, dobrá karmická událost. Hoši, nechci být zlej, ale jste fakt sračky. Jakože to, že zastřelili nás nahoře, to dává perfektně smysl, ale že vás zastřelili tady dole, potom co jste slyšeli obrovský výbuch, vážně jste tak špatný. OK, dobrý, v pohodě. Super hrdina Artyom, prakticky už ani ne hrdina, super hrdina Artyom se teďko vydá a zachrání celou situaci. Tak myslím, že tohle je na stejný náboje, takže to přebijem, ať můžem vykrást tenhle zásobník. Kurva, můžu vykrást ten? Teď je plnej! Dej mi ho! Ty kundo! Já chci ten zásobník! Dobrý, fajn, nemůžeme ho mít očividně. Je tohle přebitý? Není, v pohodě, tak to přebijem. Dej mi ten... Dobrý, serem na to. V pohodě, jdeme dál. Tak jo. Jsou tady paučiny, divím se, že oni ty paučiny nezapálí, protože já je nesnáším a rád bych je zapálil, ale bojím se toho, že tady... To je radiace? Co je kurva tohle? Musím si masku? What the fuck? Co to kurva? Dobře, to očividně... Já nevím, mám mít masku, nemám mít masku. Já si sundám, protože Artyom bude dýchat jak malá čupka, že jo, když bude potřeba masku. To už jsme si ho zkoušeli. Fuj, kivo, kurva, co to tady, kurva. Při mě nesvítí, svítilna, by the way. Jakoby nevím, jestli jsem ji ztratil někde, nebo proč, každopádně mi nesvítí. Dobrý, já si tady vytáhnu tohle. Mýho dobrýho přítele zapalovače, my si to můžeme zapálit dokonce, tak. Tady někoho něco sežralo, doufám, že to nesežere mě, protože to by se mi vůbec nelíbilo. Hoši, kurva, kde jste šli, hoši? Proč je tu tolik mrtvejch? Jako já vím, že katakomby, jo, tak tam asi musí být nějaký undeadi logicky, ale... Tohle vylutím. Dobrý. Jsou nějaký náboje, myslím, že do tý... Do vlevorveru. Nebo spíš do toho našeho lugra, já myslím teda, že je to lugr. Oni tomu asi nebudou říkat lugra, vypadá to hrozně podobně jako lugr. Aspoň myslím, že se to jmenuje lugr. Ale prostě taká typická pistol, co mě je ruský, teda ruský, německý důstojníci. Tak, tohleto, jasný, nožando, okunda. Jako tady je nějaké monstrum v těch katakombách, nebo co kurva, jak tam chápat. Je zajímavý, že nám tady hoši nechali výtah, to je v skutku zajímavý a tý mrtvé jsem si nevšiml, to jsem fakt nadšený, protože jsem chtěl vylutit, kurva Artyome. Nevadí, není čas ztrácet čas, protože Anna rozhodně nepočká a já mám takový pocit, že by neodnášeli ženu jen tak sebou, jo? Já si myslím, že oni mají trošku vedlejší úmysly s tím, že jí z ní chtějí zaprvé dostat informace, jo? Budou jí brát jako normální vojáky, ale taky mám pocit, že by jí nejradši... O kurva, kolik vás tady je, vy zmrdí? Či co? Ty vole, přestaňte se mnou houpat! Bude mi špatně! Kundy, vole. To mi nedělá vůbec dobře, když se u někdo houpe. Jasný? Jasný, OK? Já se tady jenom projedu, jo? Může to být úplně v klidu. Nemusíme mít žádný problém, jo? Já a vy, OK? Já si jenom sjedu dolů. A hezky v pohodě. Kurva! Čupko! Ty vole, já nemůžu! A tak já... To si děláš prdel, ne? Já si říkal, proč se nemůžu vyléčit. Skurvený nosolidi, vole. Vjebanci, fakt, vole. A ne, nemám s ním problém, protože mají nos, nejsem Voldemort, ale... Takže lidem nos nezávidím, já mám nos taky, v pohodě. Já vím, že jste mě nejspíš ty z vás, kteří jsou tu ne až tak dlouho, neměl nikdy možnost vidět na webce, ale přísám bohu, nos mám. Není to rasismus, ale... Skurvený nosolidi, fakt. Mně se vždycky ukážou v ty nejvíc skurvený momenty, já jsem si jaký říkal, co by tady bylo za enemáky, že jo, krysáci, ne, nosa lidi, vole, ty nás pronásledují už od prvního metra, nádhera, fakt krásný, víš co, se to pokusím proplížit s toho postupem, což jakoby nevím, do jaký míry bude fungovat, jo, protože je to monstrum, není to týpek, ale možná, jde vůbec dát stealthky na tyhle kretény, jo, vy jste tudy procházeli, takže vy jste je nasrali, jsem fakt šťastný, tak já se mu pokusím dát headshot. Ty vole, nebuď tak rychlej! Hajzle. Tak, já si mám nůž. Ten nůž bych rád využil, takže... Tady to vylutíme, tady... Haha, jeden z vás chcípl, ha! Když se jí nechtěl chcípnout na nosalida, vole. No, teda jako mně se to už reálně stalo, hej, ale... Nechtěl bych, no, nechtěl bych. Budu teď machrovat a budu přestírat, že jsem na ně nikdy neumřel a že jsou to basic animáci, se kterými se vypořádávám denně. Jako, je pravda, že se s ním vypořádávám denně, ale serou mě, vole.
Proč tady něco tak strašně dupé, ty vole? Všem kurva pocit, jako kdyby tu měl být nějaký obrovský nosalit, který mě vošoustá do pr... Ah, je jich tu jenom fakt hodně. Dobrý, já se tady počkám za tímhle kamenem. Jo, v klidu, ok. Nemusí si mě nikdo z vás všimnout, můžeme být úplně v pohodě, dobrý? Mhm. Proskákejte si. Já se jenom divím, že jsem sebral lékárničku a teď nemám ani kurva jednu. Ok, dobrá karmická událost, to jsem rád. Tak očividně bych je neměl následovat, i když teoreticky oni nejspíš jdou tím směrem, kterým šla naše partička, že jo? Protože teoreticky je pro následou, ale nejsem si tím jistý, já prostě zkusím jít tudy, odkud přišli. Ok, dobrý, možná naše partička šla... Ne, kurva, co je tohle, jo, to jsou náboje, je to Van Helsinga, nebo jak se to jmenuje, co je kurva tohle za věc? Nějaký netopír do píči. Tak tady je týpek, který můžeme vylutit, tak dobrý, vylutíme ho. Tady můžeme něco zapálit očividně. Yes. Let's go, uctíme mrtvý. Můžeme uctít mrtvý, tady je něco červenýho. Ok. Dobrý, Artem, vypořádali se s těma pavoukama, já bych to nerad dělal za tebe, protože, hej, úplně nemusím pavouky, dobrý, dobrý, tak, co pak to máme tady, úplný hovno, no, jsou to katakomby v skutku, takže se dalo očekávat, že tu budou mrtví, tohle je co, jo, nefunguje mi baterka, v pohodě, dobrý, půjdeme dál, na oblídku místních katakomb, třeba se od těch mrtvých něco dozví, o, lékárnička, díky, kurva, bohu, konečně, už se necítím, ty vole, že jich měl chcípnout každým dalším krokem. Tak dobrý, půjdeme tudy. O, podvodní Niagary, nádhera, o kurva, já to čekal, vole, počkej. Přiblížím se k němu a hodím mu nůž do říti. Přímo teď! Hehe, píčo, tenhle ten nůž byl totiž ukovaný, nevím, asi z adamantia, nebo zároveň je enchantnutej, nebo já fakt nevím, protože tyhle ty nože vančotnou úplně všechno na jeden nůž. Nevím teda garnáty, ale všechno ostatního. Tak, máme tohle, máme nožík. No a myslím, že musíme projít tudy, tak tohle troubu vylutíme. Máme jeho zásobník. A co pak máme tady? Mhm, tady nejspíš někdo se snažil z... O kurva! Dobrý, ok, v pohodě. Jo, vem si svoji sváču, mě to nevadí, ok? V pohodě, relax, jo? Jsem nevěděl, že tenhle je zabranej. Jsem si chtěl taky kousnout, tak sorry, ok? Jsi mohl říct, vole. Nevím, dej se ani třeba příště jmenovku, anebo... Nevím, prostě nenechávaj ho na random místě, pak si prostě někdo chce jít kousnout do píči. Dobře, nebudu zařívat dělat kanibala, reálně jsem jenom chtěl ty náboje, který na sobě měl, ale hej, těmhle s těm tvorům to musíte vysvětlit v jejich jazyce, oni by to jinak nepochopili. Co to, kurva? Co? No tak to se posral, jsem mrtvej, já jsem kurva mrtvej, co mám dělat, vole? Co mám, no tak já jsem tak moc v píči. Já jsem v prdeli. Kámo, oni si mě podle mě neměli všimnout v tenhle moment. Jakoby, věřím tomu, že si mě neměli všimnout určitě. Tenhle moment. Dobrý, tohle už se stalo. Myslím, že si mě neměli všimnout v tuhle chvíli, takže já to tentokrát udělám chytřejc. A vylutím tohle troubu. A zalezu sem. Budu se opatrně koukat. Moji se totiž myslím nevšimnu a budu v pohodě, že? What the fuck? Tak si děláte prdel? Proč jste zalezli do mýho koutku? Vy jste mrtký, kámo. Já jsem myslel, že jste mě... Do píčí, no tak nic, no. Moje teorie nefungovala. V pohodě, v tom případě to uděláme chytřejc. Máme tenhle zápalný granát, teď už když jsem na ně ready, tak to bude v pohodě. Počkej, já se teď vracím, že jo? Jo, já se teď vracím. Dobrý, jak tohle už jsem vylutil, běžíme tudy. A teďko máme jít kudy, kurva, no vůbec nevím, ale tyhle ty debilové hlavně po mně teď půjdou, že jo? Jo, jasně, už vím, co se tu děje. Tak, tady to zapálíme a uděláme si tady takzvanou obranou pozici, hej? Takzvaná obranná pozice spočívá v tom, že tady hodíte zápalný granát na zem a budete tam opakovaně házet do té doby, než všichni animáci se na to nevyserou. A samozřejmě budete střílet po těch, který se pokusí vlíst k vám. Dobrý, v pohodě, upečím si tady pár nosalidů, že ano? Prej lidský maso chutná jako kuřecí, zajímalo mě, jestli nosa lidí bude chutnat taky jako kuřecí, když přece jenom v jejich názvu je lidi. Nevím. Chceš to zkusit, Artiome? Říkáš ne, dobře, v pohodě. Tak. Připravíme si zase naše luxusno kurva pádní nože.
Co to kurva, jo, tohle je ta věc na broky, která by teoreticky mohla teď zachránit prdel, protože jich tady bude kurva hodně a ono to umí střílet kurva rychle a myslím, no jenže já jsem všechny brokový náboje zahodil do prdele. Mám to udělat, nemám to udělat, ty vole, já nevím kolik do toho mám nábojů reálně. A do tohle nemám zase, a je to vylepšený jako svě, nechám si tohle, dobrý, já tímhle hádám, že mám otočit, no jasně, že jo. Jo, mám to držet, dobrý, tak toč Artyomku, toč pořádně. Hlavně toč tak, aby jsme se z toho stihli dostat živý. Mimochodem přetahu půl hodinu, takže doufám, že se mi to někde tady savene. Dobrý, dostaneme se sem, já teď budu čekat na ikonku náboje, vlevo dole. Žádná ikonka zatím, Tady je očividně nějaký podzemní hrad. A, savelo se to, tak v tom případě se dozvíme, jak zachráníme Anu a pokud zachráníme Anu a jestli zachráníme Anu a jestli bude v pořádku, neznásilněná, nebude jí ublíženo a jestli stihneme včas zachránit, jestli to nechcípneme, no všechny tyhle ty věci se dozvíte v příští epizodě. Takže si teď uděláme outro, takže pokud se vám epizoda líbila, hoďte sem like, pokud mi chcete napsat něco pěkného, napište nějaký hezký komentář a pokud nemáte odběr, tak ho rozhodně dejte z těch několika důvodů, který jsem zmínil už předtím a hlavně z těch, že neplánuju končit s nahráváním, takže aspoň nepřijete o daily upload, který je vždycky v 7 a v 8. V 7 by měla být nějaká soulovka, aspoň teda prozatím a v 8 nějaká trošku hororovější hra. Dobrý, tohle je všechno, uvidím se příště, do té doby se mějte krásně a nazdar.